Čau, tak tohle je můj kámoš Knup. Ahoj, odkud jsi, kámo? Nazar, já jsem z Budějic. Takže to je Punk is not dead z Budějic. No, přesně tak, hele. Takže, já jezdím na kole, mimo jiný. Já taky do práce, hlavně do práce. Hlavně do práce, a to je nejhorší, do práce po ráno jezdit na kole. Ale víš, co mi pomáhá, když na tom prostě, vole, od templu mám prostě samý samolepky a teď přes nějaký takový ty kopečky, víš, tam jezdím. A to je superová pohoda, ale daleko větší pohoda je tady. Takže se to tady dneska užijeme, ne? Co myslíš? Ty vole, dej mi pět. Říkej, řekni nějaký punkerský pozdrav. Pak zvedne ty pičo!